Na téhle fotce se maluju, což při představení je minimálně pro mě docela zajímavý úkaz, protože kolikrát v reálu nejsem schopná udělat kontury a prostě obrysy tak perfektně a při představení, když někdy jsem nervózní a klepe se ruka, tak je občas těžký tu pusu udělat tak, aby to nebylo trapný, když má ta postava působit vyzývavým dojmem, tak by to působilo docela divně, kdyby měla opatovnou pusu jak klaun. A obecně tady ten můj vizáž je docela zajímavý, protože takhle normálně nejsem zmalovaná, ani ty vlasy nemám takhle vyčesaný, takže bylo docela zajímavé se stylizovat tady do té postavy a jednou jsem dokonce v trošku menší formě jela v metru a bylo pro mě hodně zajímavé si to sledovat, jak se v tom cítím a obecně i v téhle roli a v té postavě, v té formě, jak vypadá, jak si připadám, jak se cítím. Takže to je pro mě takový výzkum.